Alzo. Alzo, já tam sám. My můžeme mluvit česky. To mě moje sekretářka neřekla. Já jsem se totiž v Brně narodil. A můj otec, i když byl Rakušák, trvá na tom, že musím chodit do české školy. Ze začátku to pro mě nebylo lehké. Rozumím. Co vám mohu nabídnout, prosím? Kapučino? Ano. Ne, ne, kapučino si nedávejte. Nic mizernějšího než zdejší kávu jsem už dlouho nepil. Ale co byste řekl takhle kapce grappy? Čeho? No to je taková italská specialita. A nejsem proti. Dvakrát grappu. Ano, prosím. Já jsem si na ní zvykl v Itálii. Víte, já Itálii zbožňuju. Klobouk dolů před vaší češtinou. No, řeči jsem se učil nesmírně lehce. Například ruštinu jsem zvládl, ale doslova, za pochodu, když mě deportovali na Sibiř. Ale nedal jsem si s vámi schůzku, abych oživoval staré vzpomínky. Smím se vás na něco zeptat, pane Feinbauere? Proč jste si vybral zrovna mě? Náhodou. Když jsem prohlížel seznam zdejších detektivních kanceláří, padlo mi oko na vaše jméno. Já mám totiž ještě pořád slušnou paměť. A vzpomínám si, že asi před 2 lety jsem v rakouských novinách četl zprávu, že kriminalista, který se jmenoval stejně jako vy, vyřešil případ z krádeží vzácných obrazů. No, nechci se chlubit, ale to nebyl můj jmenovec. Ach, co? Ale obávám se, že moje záležitost není jednoduchá. No, kdyby byla, asi byste si ji vyřešil sám. Prosím. Prosím. Vyplním vám šek. Musím vás upozornit, pane Feinbauere, že nejsem nejlacinější. Kdybyste byl, tak bych se asi na vás neobrátil. Jako záloha? Záloha. To beru. Na zdraví. Renko? Ahoj, to jsem já. Poslouchej, ta tvoje snacha dělá pořád ještě v živnobance? Marketka? Ano. Fajn. Tak prosím tě, ať mi zjistí, za tučný honorář samozřejmě, já dokážu ocenit porušení bankovního tajemství, ať mi zjistí pohyb na devizovém účtě... Počkej. Máš tušku? Ano. 0429... Pomlčka 491. V poslední době by z něj někdo měl vybrat větší částku v markách. Máš to? Ano, mám to. Fajn. Za druhý, nemůžu se dovolat na zvláštní oddělení. Takže to zkoušej, dokud se tam nedovoláš. Pozdravuj kapitánku Jarušku. Kterou Jarušku? Ale víš, ta tlustá. No. A ať mi vyhrabe informace o obyvatelích Vili Hedvika. Teď si zase píš. Masarykova čtvrť, Údolní 70. Píšu si, Martinku. A hned žhavím dráty. OK. Měj se, zlato, pa. Který Martin tu zase volal? No, Martínek. Moje zlato. Můj bývalý kolega. Znáš ho? Neznám.
Jste pan Bradáč, že jo? Co má být? Jsem soukromý detektiv a potřeboval bych si s váma promluvit. A jak jste se sem dostal? Dveřma bylo odemčíno. Nekecejte. Já nemám vizitku kecat, pane Bradáči. Prosím. Dobrý den. Dobrý den. Že vy jste z Krivina? Dobrý den, pane Bradáče, jak žijete? Pane Krtek, prosím vás, zamykejte ty dveře. Do baráku pak lezou všelijací fízlové. A jste tady kvůli panu Vonderkovi, že jo? Jak to víte? Já jsem vám přece volal. Na policii. Jo, to jste byl vy. No, měl jsem starost. Bylo mi divný, že se tady dosud neobjevil. Už ho tady marně hledali nějací dva cizinci. Cizinci? No, měli u něj sjednané bydlení a potom se taky tady objevil nějaký mladík. Berlína. To je moc dobře, že jste zavolal. Je vidět, že lhostejnost je vám cizí. No, to jste moc dobře vystihnul, pane... Tomse. Krtek. Těší mě. Lhostejnost je mi opravdu cizí. Na rozdíl od pana Bradáče, že? On se kriminálky bojí. Proč pak, prosím vás? Víte co, pojďte ke mně na kafe. Prosím, že co s tím děláš, pojď. Vem je tu tašku. Je dobrý den, pane Mišírek, jak žijete? Pozdrav. Dobrý den. Chtěli mít z kluka šampiona v krasobruslení. Před několika lety nešťastně upadl na led a takhle to dopadlo. Pan Mišírek z toho stumpa chovače. Prosím. Ten už se Vonderkovi vůbec nehodí do práv. Býval jsem vedoucím několika cukráren. V Cevíči, pak v Náměšti nad Oslavou, potom ve Vyškově. A to jste přitom pořád bydlel tady? Ano. Mně dojíždění vůbec nevadilo. Já jsem dokonce vlaky svým způsobem miloval. Ve vlaku jsem poznal svoji paní. Jeden z mých synů spatřil světlo světa taky ve vlaku, cestou do Trenčanské teplé. Oba moji kluci se do kolejí zamilovali. Ten jeden je strojvůdcem v Kanadě a ten druhý v Horních Heršpicích. Depak mě dojíždění opravdu vůbec nevadilo. Pojďte si sednout. Děkuju. Já jsem měl vlastně štěstí, že jsem se mohl vracet domů vlakem den co den. Až na toho půl roku, co? Jak pak to víte? Ale pane Krtku. No jo, tak jo. To mě mělo napadnout, že vy víte všecko a bylo to jen pro několik kilo cukru. Ale tepa, komunisti ty vám uměli spočítat každou blbost. Milej pane. Tenkrát to nebylo jako dneska, ty mladí nevědějí, co mají. Já za sebou nemít dvě mozkové mrtvice, tak si klidně troufnu za rok vydělat milion. No jo, ale pro koho? Na nač? Ten v Kanadě, ten to nepotřebuje a ten druhý, co žije tady, tak ten mě nenávidí. A to jenom proto, že mi tu sem tam uklízí jedna chata. Jenom proto? No tak, abych to upřesnil. Ona ta paní Horáčková, to je ta, co se teďka o mě stará, tak je po smrti mý ženy už třetí. No to se nedivte, když to berete takhle hopem. No tak víte přece, jak to chodí. Já prostě potřebuju, aby mi někdo uvařil doma. Já když se najím v hospodě, tak okamžitě dostanu příšerný průjem. No to je pak jasný. Vy zkrátka nějakou hospodyni musíte mít, ať se to vašim synům líbí nebo nelíbí. Děkuju. Vy jste aspoň uznali. A ne jako ten bláznivý malíř, ten mazal se zhora, ten mě všude rozhlašuje, že jsem místní erotoma. Víte, mě by spíš zajímaly erotické výboje pana Vonderky.
Jo, takže vy o tom víte. No, tak on by totiž... Pan Vonderka z té vily chtěl mít penzion, takový zvláštní penzion. Čím zvláštní? No, jak já bych to řekl přesně, no. Oni sem totiž přijíždějí povětšinou páni. Bordel! No tak, já jsem to nechtěl říct tak naplno, ale fakt je, že už za války ten barák, že to byl Hampejs. A říká se dokonce, že to bylo Eldorado brněnských SSáků. A vedla ho Vonderkova maminka, stará Vonderková. A taky podle toho po zásluze skončila. Počkejte, jak by pak Vonderka mohl dostat vilu v restituci, když přece kolaborantský majetek propadal stát? No jo, protože ta vila patřila jejímu manželovi. Aha. Inženýr Vonderkovi. A ten za války zdrhl do Anglie a vrátil se až někdy. Už jim dokonce až v 48. roce. No a mladýmu Vonderkovi se nějakým způsobem podařilo z magistrátu tu vilu vydindat. A místo toho, co by byl rád, že je rád, tak se snaží nás, tady partaje, odtud vypakovat. Poslušte si. Děkuju. Vonderka vás přemluvá k vystěhování? Zlatý oči přemlouval. Ten dělá psí kusy, aby nás odsud dostal. Zatím se mu to podařilo jenom u gazdíka, no protože taky gazdík neplatil nájem. Takže Vonderka najal černý šerifi a ti bez milosti milýho gazdíka vystěhovali. No to víte, tak to dneska chodí. Co zkoušel na vás? Nabízel mi náhradní byt, strašlivou kůču a 100 000 na ruku. Jenomže na mě si nepřijde. Počítám, že těm sousedům dole taky něco nabízel. Myslíte Mišírkovu? Jo, na to můžete vzít jet. Z každého tohohle bytu by se mu sypala tvrdá valuta. Kdepak? Psa od mastný kůže už neodeženete. O toho nešťastného táty se asi nic nedovím. Co myslíte? No, to asi ne. Tak si zkuste zajít za paní Mišírkovou. Prodává zeleninu v Horních Hršpicích. Dobrý den. Pro začátek kilo banánů. Paní Mišírková, přineste prosím vás banány. Ano. Víte co? Mně to stačí. Děkuji. 6,30 Kč. Nezlobte se. Samotnou udivuje, kam se poděl. Je to už víc jak 14 dnů, co jsme mu měli sdělit jisté rozhodnutí. Jaké rozhodnutí, paní Mišírková? Co jste měli panu Vonderkovi sdělit? Jestli se vystěhujeme. Co za to? Co tím myslíte? Paní Mišírková. Za náhradní byt bychom nemuseli platit nájem 5 let. Jenom? A to je málo? Manžel bere podporu nezaměstnanosti. A ta nám na dnešní nájem ani nestačí. Pan Vonderka nám přislíbil chalupu na venkově. Já bych tam mohla chovat králíky, slepice. Taky nějaký prase. Prosím vás, zastavte mi tady za rohem. Nechci, aby mě viděli sousedé. Thank you.
teď pan Vonderka zmizí a já mám obavy, aby nám tu usedlost někdo nevyfoukl. Nevyfoukl? Samozřejmě. Chtěla jsem říct, aby nás někdo nepředešel. Ne, tomu jsem rozuměl. Mě jenom překvapilo, jak se v vaší spisovní češtině odstavila jednou slangovej výraz. Kdysi jsem učila na gymnáziu češtinu. Děkuju a nashledanou. Já děkuju vám. Nashledanou. Prosím. Ne, děvče, neměj obavy. Móda se nemění pro příští rok. No to je hrozný, ona pořád telefonuje. Holka, mám tady šéfa a je nějakej navstekanej. Lenko, prosím tě, já přece vůbec nejsem navstekanej. Akorát se sem kruci Himmel, Herrgott, krucinál, potřebuju čas od času dovolat. Promiň. Prosím tě, tady máš nahranýho nějakýho pana Krtka. Překlepni mi to na stroj. Nebude to moc kvalitní, protože jsem celou dobu měl diktafon v kapse. A pak mě zjistí bezpečnostní agenturu, která vystěhovávala toho. Jak on se jmenoval? Gazdíka z Vili Hedvika. Gazdíka? Ale to přece dělal Áda. Jak to víš? Psali o tom noviny. Architekt Gazdík okusil, jak chutná tržní ekonomika. Architekt? To je hrozný, jaký se tam najednou udělal býtavý. To je hrozný! Paní Mulendová, teď v tom vašem závětří nemůže ten větřík vůbec vadit. Jo. A z toho konta v Živnobance... No, to mě zajímá. Moment. Vybral jeho majitel nějakej Vonderka. 25 000 marek. Hned ten den, jak tam byli poukázaní z Německa. To je bomba, Helenko. To jsem potřeboval. Dobrý den, já jsem Tomsa. Já jsem ohlášen. Dáte si kávu nebo čaj? Kapučíno? To nemáme. Tak nic. Pěkná ptákovina, jestli jdeš kvůli tomuhle. Myslíš, že chci přijít o licenci? Já nevím, lidi jsou dneska za prachy schopný všeho. Kamaráde, já dnes zaměstnávám 12 chlapů a to je setsakra odpovědnost. Tomu rozumím. Toho grázlíka jsem si pořádně oťukal, než jsem na to svý lidi poslal. Takže žádný architekt? Má 2 nebo 3 semestry. Ale taky si odkroutil pěkný flaster. Za neplacení výživní. Má nějaký příbuzný v Německu, sem tam si přiveze pár márů, ale ty mu stačí akorát tak na chlast. Stejně. Dal si dohromady slušnou partu. Co to je? Cena ministerstva vnitra? Protože vyhodit někoho z vlastního bytu na ulici, na to musí být pořádný žaludek. Tak za prvé, pracuju až na základě rozhodnutí soudu. A za druhé, nezaměstnávám svý lidi proto, aby přemýšleli o mých rozkazech. U mě platí stará vojenská zásada. Já jsem šéf, ty seš blbej. Ty seš šéf, já jsem blbej. A pak Gazdík na chodníku nezůstal. Jeho věci jsem nechal nastěhovat do chaty, která patří ženské, se kterou ten Hochstapler momentálně žije. Dáš mi její adresu, viď? Že seš to ty. Naše asociace prověřuje nepřiměřený zákroky některých bezpečnostních agentů. A postup proti vašemu příteli byl označen za přinejmenším sporný. Už zase v něčem jede. Ne. Akorát bych si s ním chtěl kvůli tomu promluvit. To je všechno. Před týdnem zmizel někde v Rakousku. Kdy se vrátí, to skutečně netuším. No. Ještě něco? Jo. Možná, že byste nám mohla pomoct i vy. Já bohužel musím nasahat. Já vás nechci rušit. Později. Můžeme to zkusit. Zítra dopoledne jsem doma.
Nemusel jste se zouvat. To už se stalo. Co si dáte? Whisky, koňak? Nebo ve službě nepijete? Nikdy se musel říkat, ne, už jsou dávno za mnou. Takže? Takže si dám to, co vy. Poslyšte, tohle je přece Otto Dix, nebo se mýlím? To jsem netušila, že detektivové vládnou kunc s historickými znalostmi. Já jsem zase netušil, že zdravotní sestřičky mají takovýhle barák a po stěnách expresionisty. Před lety jsem měl jednu krádež obrazu, takže o tom náhodou něco vím, to je velká vzácnost. Můj manžel byl primářem na chirurgii. Byl? Už nežije? Primariat pověsil na hřebík. Šel výš. Pokud vím, má se dobře. Ale už není vaším manželem. To je postřeh. Takže tohle všechno jsou společné vzpomínky na dolování žlučového a ledvinového kamení? Jsou jisté zákroky, za které lidé zaplatí lépe a rádi. Plastika? Jo, takhle. To je ale trochu riskantní kšeft, ne? Manžel v tom uměl chodit. Nicméně z tohohle bytu, jak se tak dívám, s velkou slávou neodešel. Jak už se tak v trenýrkách a s jedním kufrem odchází. Měla jsem slušného advokáta. A slušný advokát, když na to přijde, dokáže člověka pěkně skřípnout. To znám. Zvlášť, když má člověk na bávovce pár nelegálních kiretáží. Ale no tak fuj. Vraťme se k vašemu příteli, Kubušovi. Málem bych zapomněla, proč jste vlastně tady. Povíte mi o něm něco? Luboš Gazdík je fantasta. A poslední jeho pohádka pro mě znamenala konec. Pohádka na konec, to není nejhorší. Já jsem ho znala jako syna ruského generála. Tak ho znali i mi přátelé. A najednou se z milého Luboška vyklube syn českého inženýra. Ze dne na den je dědicem vily Hedviky. Má prý na ní větší nárok než ten buzran Bonderka. Existuje přece něco takového, jako jsou matriky, rodné listy. A ve všech těchto dokumentech je uveden otec. No, v takovýchto rubrikách má Luboš dvě slova, začínají malými písmeny. Otec neznámý. Aspoň, že matky jsou vždy jisté. Tak tu milý Lubošek šoupnul do domova důchodců. Víte kam? Na mou duši netuším. Někde tady ve městě. Je to pro mě důležitý. Vážně si nevzpomenete. Tak už mě netrapte. To jsem nechtěl. Nezlobte se. A moc vám děkuju. Vy už odcházíte? Já nevím, co byste mi ještě mohla. Já vám poradím. Dejte si se mnou ještě jednu skleničku. Ahoj, Helenko, to jsem já. Prosím tě, zjistí mi, v kterým zdejším domově důchodců přebývá paní Gazdíková. Nataša? Nataša Gazdíková. Ale jdi. Tyhle zařízení přece fungují 24 hodin denně. A modli se, abys to jednou nepoznala vlastní kůži. A? Díky, ahoj. Dobrý den. Na hřbitě byste čekal marně. To je bohem.
Ten věštěvý se dává u Lojzy, teda ve vinárně u Lojzy. No to patří Lojzovi Bradáčovi, ten se vás tam dole tak odbil. Jo. Pálí mu tam za jeho čišnici. Ještě dvojku. Tak jsem tam chvilku o tom přemýšlel, co jsi říkal. A zjistil jsem, že nemáš pravdu. Bosenští muslimové jsou potomci Turků. Ale to je blbost. Ho. Já maloval v Herceknovi přes půl roku, takže vím, o čem mluvím. Maloval, nemaloval. To přece ví každý malý dítě, že muslimové jsou potomci Turků. Přijít se s tebou, to je jako chytat vítr v poli. Je tady volno, pánové, že jo? No. Díky. Já jsem tak trochu poslouchal, o čem tady jde řeč, jo? Můj dědek byl shodou okolností o tamta. Byl to Chorvat a muslim. Tak na jeho a na vaše. No příteli, vy nedovedete pít víno? Proč myslíte? No víno musíte nejprve zhodnotit pohledem. Pokochat se čichem, jeho barvou. A pak zhodnotit jeho kvality. Teprve potom se napít. No ale přesně tak já to dělám. U první sklínky. Jenže tato už je druhá. My Češi neumíme pít víno. My ho chlastáme jako pivo. Ale který jakoby rádoby znalec do sebe obrací sklenky bílého vína. To v čistě vinařských zemích se pije jenom výhradně. Výhradně červený víno. Ale já. Co je podle vás taková čistě vinařská země? Například? Na Švýcarsko. Já nevím. Hodinky bych bral, ale víno. Mám brachu v Curychu. Rok co rok jezdím do Švýcarska. A má být. Takže dobře vím, že den co den se ve švýcarských rodinách chlastá červený víno. Hele. A já zas den co den sežeru aspoň jeden banán. A je tato republika banánová. Ervíne, podej mi ho. Tak snad jsem toho tolik neřekne. Řek si víc, než si myslíš. A to máš štěstí, že se nesmím rozčilovat. Pačku. Být vámi, tak příště toho chlapa tak nevytočím. A proč, prosím vás? Protože svýho času vyučoval na vojenské akademii umění tichého zabíjení. Jsem nevěděl, že zabíjení může být umění. Skutečné umělecké práce nejsou věci příjemné. Jsou to ďábelská vloupání do stávajícího života. Mistře, vaše díla se taky vloupávají. Počkejte, vy mě znáte. Můžu vás pozvat na panáka? Úplatky a dary jsou věci příjemné. Víte, hledám jednoho člověka a shodou okolností je to majitel vily, ve které bydlíte. Tohle je moje vizitka. Pohleďte, Evulko. Evulko, lásko moje, podívejte. Já ve vlastní vinárně sedím s úplně cizím fízlem, věřila byste to? Tak se vám podaří vyčmuchat, kam ten čura medán zmizel. O to se právě snažím. Pomůžete mi? Kdybych to krásně věděl, nemám na to žaludek, abych vám to vycvrlikal. Buď pana Vonderku najdu já, a nebo ho bude hledat kriminál.
A jak ty hochy znám, tak ty se s váma nebudou bavit jen tak u vína jako já. Takže to berte tak, že se mnou ušetříte při nejmenším čas. A možná i nepříjemnosti. Ale mně je to úplně volný, kde a s kým bude policie o Vonderkovi mluvit. S každým, koho chtěl vystěhovat. Nevím, proč by mě měl vystěhovávat. Mě přímo miloval. Myslíte, že bychom si mohli na chvíli promluvit? No, já se půjdu trochu projít. Děkuju vám. Já zavřu dveře. Děkuju. Jsem překvapený, jak to tady máte pěkně zařízený. Přeslechla jsem vaše ctěné jméno. Promiňte, Martin Tomsa. Co byste rád, pane Tomce? To je váš Luboš? No jistě. Ale proč jste za mnou přišel? Všechno nejlepší k svátku. Vždyť já žádný svátek nemám. Ne? Přítelkyně vašeho syna... Tak o té ženské mě radši nemluvte. To ona vás za mnou poslala? Ne. No, nevykládejte. Vy jste sem nepřišel jen tak. Máte pravdu, paní Gazdíková. Já jsem přišel, abych vás poprosil, jestli byste mi neprozradila, kdo je otcem vašeho syna. Do toho snad nikomu nic není. Právě, že je. Víte, už dlouho se pohřešuje nynější majitel Vili Hedvika, pan Vonderka. A vzhledem k tomu, že se váš syn prohlašuje za potomka rodiny Vonderků a tudíž také uplatňuje dědický nárok na vilu, se obávám, že nezvěstnost pana Vonderky by mohla vašemu Lubošovi přivodit mnohé nepříjemnosti. Můj syn moc dobře ví, kdo je jeho táta. Kdyby chtěl, tak vám to řekne sám. Ale váš syn je v Rakousku. Nikdo neví, kde, a pochopte, že jeho nepřítomnost a fakt, že pan Vonderka je už dlouho nezvěstný, lze velice snadno sesadit dohromady a vyvodit z toho, jak jsem říkal, možná dost nepříjemné souvislosti. Já jsem vlastně ale nepřinesl jenom květiny. Nedáte si se mnou skleničku? Že byste si dělal škodu se starou bábou. Ano, tak. Skleničky jsou tam. Já nevím. Kdo se tak stará, jak si někdo druhej zkazil život. Klidně si nalit, ale já nebudu. Žila jsem s rodiči na Ukrajině. Narodila jsem se tam. Ve válce jsme utíkali před Rudou armádou,
až do Vyškova. Tatínek byl tamtud. No a právě tam přišel jako rudoarmějec spolužák ze Šepetovky. No a byl by se mnou zůstal, ale co pak to šlo, teď by ho odstřelili. Takže to nebyl generál, co? Ani. Nějakou šarži měl, ale dopak generál. Pokud vím, tak váš syn má v dokumentech napsáno otec neznámý. Vy jste mladý. Nevíte, jaký to bylo po válce. Můj táta by mě zabil, kdyby věděl, že mám Luboše z Rudoarmějc. Je vám dobře? Zavolám sestru. Ne, kdybych ji potřebovala, tak si ji zavolám sama. Vy jste přišel kvůli té vile, že? Neříkejte, já vím, že jste přišel skrz tu vilu. A vsadím se, že vám Gazdíková neprozradila, že se tady v domově sešla s bývalou sousedkou právě z té vily. To mi neřekla. No. Ne? Panečku, to bývala honorace. Dobrý den. Pokud se nemýlím, vy jste bydlela ve vile Hedvice, víte? Chceš postrašit odvátý list? Honit suché stéblo? Prosím. Ne, to... Já bych se neodvážil, ale... Slyšel jsem, že na tom zrovna, že vaše situace není nejlepší. Tak bych rád pomohl. Kdo jsou na stráži, jsou slepí. Všichni jsou to němí psi. Nedovedu ani štěkat, ale jsou to psi. Hltaví, nenasytní. Myslíte někoho z vily Hedvika? Bůh mě dal v plen padouchovi. A nikoho nezajímá, že byl spravedlivý, smeten zlem. Hospodin mě opustil. Proti mně se obrátily hrůzy. A jako vítr mě pronásledují za mou šlechetnost. Tvář mi otekla od pláče. A na má víčka spadlo šro smrti. Nikdy bych neřekl, že se tolik zla dokáže spiknout proti jednomu člověku. Nahltal jsem majetku, ale vyzvrátí jej. Plesání svévolníků trvá krátce. Bude sát zmíjí jed. A nebude se dívat na tekoucí vody. Navždycky zanikne tak, jako jeho výkal. A žena paní, můžete mi říct, kdo zanikne? Všechny výroky mých úst jsou spravedlivé. Křivý svědek nezůstane bez trestu. Zahyne ten, kdo šíří lži. Já vás přece nepodezírám ze lži, paní. Já bych jenom rád věděl, kdo vám tak strašně ublížil. Můj synovec. Teď se trošku zapotíš. Hledáme synovce, paní. Píšeš si?
Přišel jsem vám zase ukrást trochu vašeho času. Jak to zase? My se známe? No to víte, že jo. Vy jste přece štamgast od Lojzy. Tuhle jsem tam z vás páčil informace o panu Vonderkovi. Jo, tak vy jste ten fízlík. Bingo! A protože jsem u vás neuspěl, zajel jsem si včera za vaší tetou. Pojďte rovnit. Dáte si kapku merinkovice? Nepohrnu. No ten bordel nehleďte. Jednou ze základních podmínek tvůrčí práce je dominantní působení života. Když jsem sklíčen, nemůžu pracovat. A tak mi svýho času jeden psycholog poradil, že případných stresů se mohu vyvarovat i tím, když úklid posunu na pozdější dobu, na jindy. Díky. A funguje to? Socháte, malujete? No. Teď právě domám o věcech, které hejbou světem. Například, jestli by se dnes Franz Kafka angažoval v Landsmannschaftu, kdyby se v 45. dožil hromadného vystěhování. Na zdraví. Na zdraví vaší tety, kterou jste vylifroval do domova důchodců. Jo, tak. A na její byt, který jste před 5 lety přenechal panu Vonderkovi, kterýmu se tehdy samozřejmě nemohlo ani snít o tom, že mu jednou spadne do klína celá vila. A kdo vám tohle řekl? A o tom si povídají vrabci na střeše. Je výborná. To si myslím. Neposadíme se? Ale já ten byt nepotřeboval. Můj aťas mi bohatě stačí. Vonderka se v tom bytě narodil. Bydlet v něm se pro něj stalo životním snem. A moci někomu splnit jenom stín takového snu, to naplňuje člověka pocity nesmírně hřejivými. A já ten sen vyplnil beze zbytku. Pocity nesmírně hřejivými. Pane Hříbě, vy nejste jenom malíř a sochař. Vy jste i básník. Ale neříkejte. No jistě. Já pochopitelně neznám obnos, který vás zahříval vedle toho pocitu, ale dovolím si předpokládat, že to asi byl pěkný ranec. Příteli drahý, svého času saturovala mé potřeby armáda. Jenomže dotace naraz ustaly a žízeň po životě nikoliv. A je přece hanebné, když žijí špatně lidé, kteří něco umějí. A já umím. Umím namalovat tank nebo samopalníka levou rukou. Oslyšte, nevymáhal na vás teď Vonderka to, co vám před lety zaplatil? Za něco, co bylo vlastně vždycky jeho? Tak to by si nedovolil. Vonderka je totiž bastard a já to o něm vím. Jinak Pankhart, levoboček, nemanželské dítě. Podívejte se, vždyť je to jednoduchý jako v životě. No já už nebudu, díky. Jeho údajný otec, starý inženýr Vonderka, se za války jen tak na oko oženil se svojí sestřenicí. Ale jinak spolu nic neměli. Vonderka tenkrát studoval v Düsseldorfu a po jednom náletu byl prohlášen nezvěstným. No. Ale on fouknul do Anglie. Šoupli ho tam k domobraně. A tam našel dámu svého srdce. V 47. k jeho zoufalství zemřela na perforaci slepáku. A tak se vrátil do Brna. Blbec. V lednu 48. A tady zjistil, že jeho sestřenice a taky manželka se za války kurvila se SSáky.
po osvobození našli tamhle na tom trámu. A z Vily Hedviky se stal konfiskát. A co mladý Vonderka? Narodil se nějaký měsíc před mačinou smrtí. Vyrůstal u jejich rodičů. Inženýr Vonderka ho nikdy ani neviděl. Dole v přízemí bydlela nějaká gazdíková, ta vzala inženýra do podnájmu, no a protože to byla pěkná ženská. Vy jste chodící kronika, pane Hříbě. Ale to snad ne. V tomhle ušáku vysedával inženýr Vonderka celé hodiny. Já přišel do Brna na uměleckou průmyslovku a on mi dal víc než celá škola. Jenomže na Anglii inženýr zapomenout nemohl. A tak ve 53. zmizel. Mohl byste mi ještě říct, kdy jste viděl pana Vonderku, myslím Vonderku syna, nynějšího majitele, naposled? Ale na to se zeptejte Mišírkové. Proč bych se měl ptát paní Mišírkové na to, kdy se to stalo? Protože v ten den i Vonderka strašně seřval. Rozbila mu cosi při úklidu. To vrabci na střechách nepovídali? Křičel, protože měl halu plnou nářadí. Ti zatracení tapetáři řekli, že si to odvezou hned ráno. No, teď to tam pořád leží. To je tak se vším. A mezi tím přijeli nějací Italové. No a byl oheň na střeše. Jako kdybych za to mohla já. Těm tapetářům jsem volala aspoň třikrát. Ještě podívejte se, mám tady někde jejich číslo. Jo, tady, podívejte se. A nakonec se ukáže, že jste od Berňáku. Ne, to opravdu nejsem. Živit se sháněním daňových nedoplatků, to by mě vážně nebavilo. Neříkejte. Pokud já vím, tak soukromý očko nepohrne žádnou levotou. Myslíte? A teď si představte, že mě zajímá skutečně jenom pan Vonderka. To mě taky. Dluží mě prachy. No pokud vím, tak šikovný řemeslník si svoje peníze dokáže vždycky ohlídat, ne? Pane, já nakupuju některé tapety v Německu a potřebuju marky. A Vonderka mi slíbil, že mi zaplatí ve tvrdejch. No a? Jenže, když jsme u něj skončili, nic u sebe neměl. Tak jo, díky. Na skle. Počkejte, a co to nářadí? Vy už ho nepotřebujete? Já mám všecko nádobíčko trojmo. Ještě nedávno u mě makali dva dělníci. Ne, díky, já mám tohle. Jenomže pořádně hákovat se dneska nikomu nechce. Ten jeden skončil u černých šerifů a ten druhý prodává knížky. Jenomže ten byl jako malíř k nepotřebě, protože byl baroslepej. Mě by zajímaly ty vaše vercajky. No, to měl z té Vonderkový vily odvíst ten barvoslepej. Já měl auták zrovna v servisu a on prej se s tím táhat nebude. Heh, guma. Tak jsem ho vyhodil. Stejně mě byl k ničemu. Půlku týdne trávil na té svý haciendě a... Představte si, on tam má živýho osla. A bojí se, že ta nemá tvář tam bez něj asi pojde. Žalem. Říkáte hacienda. Co si pod tím mám představit? No, haciendu. Oni to mají, ty jeho rodiče pronajatý od státního statku. Teď se to vrátilo klášteru a ti to chtějí prodat. A když nebude hacienda, nebude ani osel. A to by ten moula asi nepřežil. Říkáte, že to ten klášter chce prodat. Proč si to nekoupí ty jeho rodiče?
Pane, a kde by na to vzali prachy, když to je barák, jak... Já jsem to teda viděl jenom na fotkách, on je... Vy jste říkal, že prodává ty knihy. Já nic neříkal. No tak. Problém. Píšu do televize takovou politickou satiru a k tomu bych potřeboval aforizmy a přísloví o oslech. Aspoň 10. Strašně to spěchá, já bohužel nemám čas, abych to sám hledal, tak jsem si říkal, jestli byste mi nepomohl. Záloha. Za pár přísloví o oslech? Co o zvířatech nemáte? O zvířatech. Třeba tohle. Což to já mám. Lvice a Elza. To je krásná literatura, že? Vy jste ji nečetl? Ale já jsem do toho tak nahlídl, ale víte, šelmy to není pro mě. Prostě mi to na mě. Tož to jste jak já. Já jsem taky takový domácí typ. Knedlo, vepřo, zelo, pivínko. Krotká zvířata, krotké baby. Afrika, tož do Afriky mě nikdo nedostal. Je tak. Doma mám něco o psech, tak se můžete zastavit zítra. O psech? Tož taky jsem měl psa. Pinda se jmenoval. Taková černá, chlupatá. No já, když já mám stejně nejradši osly. Osly? Ne, to směšné, že? Ale neřekl byste, jak je takový osel chytré a čistotné zvíře. Konec konců, do literatury osly vstoupily už dávno před Kristem. Ne. No jo. Tak například trčení. Přesedlat z koně na osla máte v Plautovi. A z řečtině taky. Tohle to je slavný a to se mně moc líbí. Ono sliras. A to je co? A to neznáte? Onos liras. Osel u liry. Česky to znamená osel. Něco jako kozel zahradníkem. Jo. Rozumíte? A nejlepší je tohle. To je hlupáka podle slov, osla podle uší poznáš. A to je doložené i v Bibli. Já mám taky osla. No to je špicový kousek toto. Krásné. Aha. Vy to máte někde na statku? Ne, to je mlejn. A kdo se vám tam o to ubohý zvíře stará, když jste celý den tady? Jeden děda. Ale hlavně táta, on je tam od jara do podzimu. Haló, pane. No, prosím. Je tenhle ten simul taky tak uhozený jako ty předešlý? Já nevím, já to nečtu. No, ale to byste měl, když to prodáváte. Lepší prodávat, než normálně hákovat, že jo? Jak to myslíte? No tak, jak to říkám. Můžete mě vysvětlit, proč jste zvili pana Vonderky nevodnes to malířský nářadí? Kdo vám řekl, že jsem měl asi Vonderku, sám pan Vonderka, kdo jiný? Taky jste mu přece ukazoval tyhle vaše fotky, nebo ne? No, ukazoval. Poslyšte. Co po mně vůbec chcete? Už nic. Už jste mi všechno vyhýkal. Vonderka nikdy nechtěl přesně říct, kde to je.
Jenom nám ukazoval nějaké fotografie. Dovolíte? Jistě. Děkuji. Ale jednou, když jsem tam uklízela, tak volal do Německa, že kupuje nádherný mlýn. A prozradil kde? A vy jste se tam zajela podívat. Je to tady? Musela jsem přece vědět, kde budeme žít. Dáte snad něco? Neměla jsem tam jezdit, co? Něco jsem... Ale vůbec ne. Vy přece za nic nemůžete, paní Mišírková. Na vašem místě bych udělal to samý. Hledám doktora Slavíka. Já vás ohlásím, vaše jméno, prosím. Dobrý den, pane Tomso. Dobrý den. Informoval jsem o naší schůzce klienta, což jistě chápete. A sestra představená trvala na přítomnosti jejich právního zástupce. Jistě. Dobrý den. Dobrý den. Pane Tomso, jak jste přišel k řádu milosrdných sester? Pokud někdo zná objekt, který v restituci někdo dostal, není zase až tak obtížné zjistit, kdo ho dostal. Řád milosrdných sester ten mlýn nedostal. Ne? Ne. Restituce in integrum znamená uvedení do předešlého faktického a právního stavu. Ano, tak tedy tuto do předešlého stavu uvedenou nemovitost hodlal zakoupit jistý pan Vonderka. Obchodní záležitosti církevních řádů jsou záležitostmi výsostně interními. Víte? A mně nepřísluší skládat účty z hospodaření řádu nějaké detektivní kanceláři. Máte vůbec nějakou kancelář, pane Tomso? Pane doktore, můj klient poskytl panu Vonderkovi částku, kterou řád milosrdných sester požaduje za onen mlýn, v německých markách. Co tím chcete naznačit? Jenom to, že by můj klient rád věděl, co se s jeho penězi, a musím podotknout, že se nejednalo o malý obnos, vlastně stalo. No na to se zeptejte toho vašeho pana Vonderky. O solidnosti toho pána svědčí skutečnost, že se ve stanoveném termínu nejen nedostavil, ale ani se neomluvil. Víte? Pro sestry by byl mlýn zbytečnou zátěží, tak nebylo důvodu nevyhovět dalšímu zájemci. Kdo je tam? Dobrý den. Přišel jsem se na vás podívat. Na vás. A na Ferdu. To jste vy? Jo, to jsem já. Ale nedejte se rušit. Já počkám, až skončíte.
ale mně to bude trvat dlouho. Ale mě to nevadí. Já nikam nespěchám. A že jste mě tu našel. No víte, mlýnů na prodej není dneska zase až tak moc. Ale tenhle ten mlýn na prodej není. A víte, že mě to napadlo? Novejma taškama přece pokryvá střechu. Většinou jenom nový majitel. A co je vám do toho, čím pokrývám? Teď jsem pršelo. No bodej byste makal pro cizího. Normálně hákovat se dneska nikomu nechce. Lepší něco prodávat, že jo? Třeba blbý knížky. Jděte do prdele. Až mě řeknete, co jste udělal s panem Vonderkou. Ani hnout! Zahoď tu hůl, tamhle. Lejni si na břicho. Jelej! Ruce za záda! Dobrý den, pane Feinbauer. Dobrý den. Nezlobte se, prosím, že jdu pozdě. Já se omlouvám. Dobrý den. Díky. Tohle je nektar z velkých Bílovic. Podle mě není nejhorší. Co tomu říkáte? Dobrý. Pane Tomso, vy se asi divíte, proč jsem vás pozval právě sem. Víte, tady za rohem v Orlí ulici jsem se narodil. U minoritu jsem byl pokřtěn. A ty dva body bych chtěl spojit s třetím a uzavřít tak svůj životní trojúhelník. Vrcholem toho trojúhelníku má být moje zpráva o panu Vonderkovi. Děkuju vám. Ne, že by se mi to nelíbilo, pane Feinbauer, ale to jste vážně nemusel. Ne, schovejte to. OK. Takže... Moc mě to mrzí, pane Feinbauer, ale pravda je taková, že... pan Vonderka byl zhruba před 2 měsíci zavražděn. Trpěl? Ne. Byla to rychlá smrt. Určitě se ani nestačil uvědomit, co se s ním děje. Udělal to profesionální zabiják. Bývalý voják, který, jak jsem zjistil, za minulýho režimu trénoval v tajném výcvikovém táboře teroristy z celého světa. Potom, co ho zavraždil, ukradl z trezoru vašich 25 tisíc marek na usedlost, kterou chtěl pro sebe pan Vonderka, a koupil si ji sám. A co se stalo s jeho... tělem? Teď je na patologii. Ne. Já myslím, kde byl předtím? Krátce před svou smrtí si pan Vonderka začal modernizovat byt. A součástí toho byla i velká lednice. Tohle je znamenitý advokát, můj přítel. Rád se vašeho případu ujme, už jsem s ním o tom mluvil. Ponechme císařovi, co je císařovo,
a Bohu, co je božího. Můžu se vás ještě na něco zeptat, pane Fanbauere? Prosím. Vím, že teď není nejvhodnější chvíle. A nemusíte mi odpovídat, jestli se vám nebude chtít. Víte, ale pro váš zájem o pana Vonderku mám jenom jedno jediné vysvětlení. A rád bych věděl, jestli jsem se mýlil, nebo ne. Byl pan Vonderka... můj syn. Thank you.